Ještě tam ta, já tam dodám. Neříkám nic. Jirko, můžu si počít nějakou něco? Běž do prdele. Můžu si počít míč? Jsi hluchý nebo neslyšíš? Patriku! Padej, oce. Utíkej pryč. Kaž furt jede? Lík SpongeBob. Já spíš mám pičevny. Ale já se pak taky snažím, jo. Hej, tohle nemůžeme dát nikam. Jo, teď udělám otočku, jo? No a pak jdeme na to, jo? A pojď ke mně. Pojď ke mně. Jo, nenatočí. Dobré, mám oba dva v záběru. Co? Mám oba dva. Máme novou sestavu, jo, říkáte? To je boží. Jak padá máte. Neví, co má dělat. Děláte takovou hosenku až do kuchyně? Jeden míček za sebe. Kde? To si ještě představ, to uspějeme, jo? Jo, úplně. Ha! Ha! Spadí.